Vítám vás u dalšího dílu našeho pořadu Na dvorečku a chci tady přivítat našeho hosta Lukáše Křišťana. A Lukáš Křišťan je herec, který hrál v několika desítek filmů, seriálech, v reklamách, na divadle a musím teda o něm prozradit, že je autorem projektu audioknihy Jedlová samota, která dostala prestižní ocenění. A ještě další vlastně novinka, že mu nyní brzo, nevíme kdy, bude vycházet kniha. Tak, já ti naleju. No, děkuju. Já ale gentleman má nalej. Naleju. Takže nalej. Dáte si kafe, dáte. Dám si. Tykej mi. Tykej, dobře, ahoj. Dáme si kafe, budeme ahoj. Si... Ahoj. Vycejbral jsi to. To ještě tady nikdo nikdy neudělal. Jsem ti to pokřtil právě. To nevadí. To je prostě Lukáš. Ano. Jsou ti herci. Ano, to já když jdu, tak padaj kulisy. To jsou ti herci. Tak čau. Čau. Na tykání. Jako zdravím. Ale... tak. No, tak hele, já se ti jdu ptát, aby nám jako ty diváci neutekli, že oni na tom internetu mají jako ten Instagram a Facebook a možná už tam nejsou. Jo, takhle. Jo, a je neděle. No vidíš, takže oni možná... No to je v oběd, že jo, to jsou ty politické debaty. A... No, přesně, no, tak jako nějaký Lukáš, že jo. No, přesně, nějaký Lukáš. Z Modrýho kódu, hrál jsi Modrým kódu, taky, v Modrým kódu, několik asi ve třech dílech. A ta role se zvětšovala. Zvětšovala? No. Takže jsi byl tak dobrý, že jako... No to nevím, první byl cigán, pardon. Ty jsi hrál cigána? No, kolotočáři. Kolotočáři jsme byli světský, no. Budeme říkat světský. Já nevím, jestli to nebudu muset vystřihnout. No, tak hrál jsem světský, takže hrál jsem Modrým kódu třikrát. První to byl světský, druhý... To si už nepamatuju. A třetí to byl, to byla významná role. Velice významná, že všichni na ní zapomněli. Aha. Proto tam jsem šel třikrát. A po třetí to bylo jako, to jsme byli jakože rodina, kde byl otec, já a syn, tři chlapy v chalupě a všichni jsme v jeden moment jsme všichni skolabovali. Každý z jiného důvodu. Jo, tak to je pecka. To byla pecka. To bylo hlavně s dětma, natáčení je úplně super. Ne, jako fakt. No, takže to bylo hodně zajímavý. No a v jakých dalších seriálech jsi hrál? Místo zločinu Ostrava, teď osmý díl Ohrožení, tam jsem hrál zatím největšího hajzla, co jsem dokdy hrál. Umřel jsem tam, takže teď jsem možná spoileroval, ale už to dávali, takže hajzl byl potrestán. A to se hraje teda jako hezky, ale musím říct, že je tam jedna scéna, kdy to na mě dopadlo z toho, co jsem tam provedl tý manželce málem, jako ve filmu, že jako takový nejsem, jo. Takže to na mě jako dopadlo v momentě, jak asi hodinu po natáčení, taková jako úplně tíže, jako že fakt ty lidi jsou takovýhle, bohužel jsou takový a asi po hodině to zase odeznělo, jo. A pak už toho měl člověk jakoby z toho projektu měl jako radost, to bylo v režii Honzy Hřebejka, pak to byly Boží mlýny, taky Honza Hřebejk, tam jsem hrál právníka, s Jirkou Lábu jsem měl takovou svoji dějovou linku vlastní. To jsem přežil, ne jako Ostravu. S Lábusem teda. S Jirkou Lábusem, no. A jsi teďka... Jsi vyšťouchl toho Oldu Kajzera. Já jsem vyšťouchl, on mi tam dává facku. To jsme točili, to jsem jich dostal pět, jo. Jednou od Honzy Hřebejka, takhle se to má hrát, ty nám to nereaguj. A pak šel Jirka Lábus a dostal jsem jí, říkám, Jirko, děkuju, že to hraje ještě a netřeba Helena Růžičko, a to jsme nedotočili, jo. A i tak to byla rána, jako opravdu to byla pecka, jo. No, když už jsme teda naťukli tohle téma, tak jako je to řehole, to herectví? Jako... Je to náročný v tom, že je to strašně nestabilní, jde o štěstí. Já myslím, vyloženě jako hrát, jakože třeba v létě, ne. V kabátě, v zimě, v plavkách. To jsem zažil, to bylo úplně poprvé, to bylo, než jsem nastoupil na vojnu v létě, točili Italové film, Inverso Kánon, zrcadlový kánon, který se odehrává v Československu v 68. a v 39. Se hráli židovský studenty na koleji, jsem měl malou epizodku s jednou větou. A v létě horko, 40-stupňový horka, a my jsme točili zimu 1939, takže všichni nabalení. To bylo hustý. To z nás, jako to museli nás v maskerky, aby jsme z nás nelil pot. To jsme točili odpoledne a dopoledne, kdy bylo fakt, ono bylo chladno a pak se hrozně oteplilo, jo. Takže dopoledne, kdy bylo asi fakt 10 stupňů, to byl hrozný skok, jsme točili léto, v kýlkách, v kraťasech jsme tam běhali, odpoledne uměli sníh, kožichy, tohle a hráli jsme zimu. Takže to je na tom zajímavý, to filmaření, že film je jenom lež, jo, ne, ničemu iluze. Iluze.
Ale když se ta iluze povede, tak je to, tak vlastně všichni ty složky, co tam není, to jenom ty herci, že jo, osvětlovači, kameramani, produkt, jako je toho, tam je spousta lidí a nikdy jako neodsuzuju film jako takovej, i když se třeba to nepovede, tak na tom dělalo strašná spousta lidí, kteří v to věřili, no. A jak to potom dopadne, to už je, to už je jako, to se pak uvidí, když to u divadla je ten rozdíl, že to vidíš hned, vidíš na tu reakci těch diváků. Jo, že ve filmu se to dá vrátit, něco se zkazí, udělá se to znova, znova, znova. To je super, když třeba už nekouříš a máš kouřit, tak to je pecka, když tam jedeš furt znova, znova, znova. To bylo v té Ostravě zrovna. A co Líbačka s nějakou ženou, herečkou? Proběhla? Člověče, ve filmu... Nebo s mužem? Já měl romantickou, no romantickou, jenom jsem ji škrtil, ale... Líbačka tam zrovna nějak, že by tam vlastně jo, proběhla tam v Ostravě, no. Já tam měl Milenku, jsme se vykousli a jakože má Milenka, tak už máme spolu, už asi rok jsme spolu, takže samozřejmě to není jako dobrý den, že jo, to se musíte jako vykousnout. A ještě jsem jí plácl po zadku a to byla taková historka z natáčení, to mají lidi rádi, že měla port, což snímá zvuk, to je tohle to, no to je schovánka, krabička, a ona ji měla na té pravý půlce, což já jsem nevěděl, a já jí plác přes tu pravou půlku. Stop, zvukař, prosím vás, dobrý, ale neplácíte přes tu pravou, říkám, dobře, v pohodě. No a nějaký aktivní asistent to přendal na levou. Tak já, abych potěšil pana zvukaře, tak jsem jí vykous, ona se otočila a jí plác po levý. Stop, prosím vás, neplácíte ani po levý. Říkám, no tak se dohodněte, na který půlce to je, abych nevěděl, na kterou mám plácnout, že jo. Takže to jsou takový, tak potom takový vtipný, ne, jako, tam to jde o to, když se ty lidi sejdou, prostě jsou naladěni na stejnou jako vlnu, jak říkal pan Verich, není těžký hrát. To není těžký, důležitý je poslouchat a odpovídat a reagovat na toho partnera a vracně, jakoby vracet si to samý musí ten druhý. Pak to je úplně v pohodě. A to samé je na tom divadle zase, když hrajete, tak ty diváci, je to taková jakoby vzájemná, mělo by to, jak si říká, cyklovat, že vlastně ta energie přichází od diváků na ty herce a ty herce to zase předávají těm divákům. No a když už to naťuk, tak mě zajímá teda rozdíl mezi tím divadelním a filmovým herectvím. Já si myslím, že to divadelní musí být jako sakra dost těžší, ne? Že v tom filmu se tam jako spoustu věcí schová, že jo, za kameru a tak, ale teď na tom divadle je to syrový. Takhle, na školách se to neučí. Na školách se neučí co? Ne, neučí se filmový herectví. Teda už se o tom přemýšlí. My jsme měli pár workshopů na vyšší odborné. Takže když na DAMU, tak se učí jenom divadelní. Já jsem DAMU nestudoval, ale nevím, jak to tam je teďka. Ale studoval jsi jinou. Studoval jsem vyšší odbornou školu hereckou v Praze, kde jsme měli skvělý lektory, třeba pana Weinlicha z rozhlasu. A měli jsme tam i jakože, jako workshop, krásný český slovo, filmová produkce a i filmový herectví, protože to je musí být hrozně na divadle, se to schová za gesty, jo, ve filmu musíš být hodně jakoby minimalistický, protože čím větší gesto, tím to je okatý a je to přehrávaný. Jo. Pokud to není záměr toho režiséra, že by jako záměrně chtěl, ale to kamera to pozná. A v rozhlase zase to je taky zajímavé, rozhlasové herectví, tam máš stolek, mikrofon, papír a buď kolegu, anebo nikoho a fantazii. A tam zase si ty gesta můžeš dělat, ale musí to být v tom hlase, v tom, jak to zní. Taky zase byly takový triky, jako že když vcházíš do místnosti, tak jako jdeš k tomu mikrofonu blíž, když odcházíš, tak zase odcházíš. Jo, teď nesmíš zase zvukově, aby to nerušilo, aby to nebylo zase moc. A ten mikrofon je taky další taková potvora, jak říkal pan Weinlich, to ti řekne úplně všechno. Hele, a jak to udělat tak, aby si... Když je potřeba, aby posluchači, diváci viděli, že jsi zvýšil hlas, ale ty ho jako fakticky nezvýšíš, protože by to prostě bylo nějak moc. Jako na divadle, nebo ve filmu, nebo v rozhlase? Nevím, asi na divadle, nebo v rozhlase. To je technika zase, máš že si to odhazuješ jakoby od bránice. Že prostě promluvíš takhle, jak nám říkali, když hrajete na divadle, v poslední řadě sedí tvůj hluchý dědeček, který to musí slyšet a nesmí spát. Takže to mluvíš na něj a jde to přes ty diváky.
To je ono. Nebo v obráceně teda. Ono se říká, šeptej na hlas, křič potichu. No takhle, jak máš vlastně třeba na tom divadle to udělat tak, že stišíš hlas, protože to potřebuješ pro tu roli, ale přesně, aby tě slyšeli teda i v té zemi. Takže si musíš představit toho hluchého dědečka, to hrozně pomáhá. No, ale jak to uděláš? Tak to řekni. Teď mluv a pak najednou stišíš hlas. Takže prostě mluvím jakože takhle, že prostě šeptám, ale zároveň. A ten divák má iluzi, že jako šeptám, že se nakloní, teď je to zase v těle, že jo. A prostě a posílám to. A pak, když křičíš, tak prostě to rozezníš. Mm-hmm. Jakože takhle. Mm-hmm. Nebo můžeš vyloženě křičet jakože, já bych ti hrozně rád něco řekl, ale prostě ne. Jako miluju tě, jo. Mm-hmm. A ty vidíš, že vlastně vnitřně bych chtěl hrozně řvát, křičím potichu. A to ti dojde. To je. A to ses učil na škole? Nebo No, to se učí na škole, to je jeviční technika, mluva, pohyb. Pohyb? Jak pohyb? Nejtěžší je přejít přes jeviště přirozeně. Aha. Prostě přejít. Jenom přejít. To už to je, už to záleží, jak tam přejdeš. Nebo jak vejdeš na scénu. S jakým pocitem? Že to není jako, že ježiš, teď musím na nákup, otevřít dveře a máš tam, jo? Ne, musíš to umět, prostě ta postava tam vstupuje s nějakým nábojem, pocitem, něco se stalo už má něco, je něco, co je jakoby za, že se něco stalo, že a teď tam, jo, ty tam přijde, že třeba kolikrát máš, že už třeba oni, jakoby, jak tomu se říká ta expozice, že připravíš toho diváka na tu postavu nebo na ty postavy, že ve správném filmu, ve správné knížce má být expozice postav hned většinou na začátku, na nějakým, a to je to, jak je představíš, že prostě on je toho hrozný hajzl, že jo. A teď tam, a on tam přijde třeba, a ty tam přijdeš jako vysmátej člověk. Tak on si říká, aha, on je hajzl, ale proč je hajzl, se usmívá, a už ti to jede. Musí to mít výraz, barvu, chuť, takhle. Že musí to zaujmout. Ani nemusí říct ani slovo. Že to je hrozně důležitý, jak pracuje s tělem, řeč těla. A nemusíš ani promluvit. Jako. Hele, to filmový herectví, tam to zase funguje na jiném principu, ne? Tam jsou důležité ty detaily. Tam je právě ten minimalismus, že to musí být jako v té energii, ale hrozně minimalisticky, jenom fakt jako... Civilní. Hrozně civilní, nehrát. A ono to je i na divadle, nehrát, prostě bejt v té postavě. Bejt. Nám říkali, postava musí mít hlavu, srdce, pohlaví. Má nějaký myšlenky, má nějaký emoce a má nějaký lidský základní jako půdy, nebo jak to říct, že prostě, jo, to je základ tohle. A musíš umět poslouchat partnera, to je asi takový drobný základ tohohle toho. No a ve filmu samozřejmě, tam víš, že tam je ten kamer, ano, film se dá, když se točí, tak se to vrací, dělá se to na víc kamer, zase záleží, jestli to je televizní nebo série, nebo filmová, jakoby věc, jak si záleží počtu kamer a tak. Ale to herectví je tam prostě, musíš hrát jako hodně umír, jakoby s nábojem, energií, hrát situace, nebo být v té situaci, ale minimalisticky, protože je to jinak vidět, no. Ty chudná karo, veď? No, mě to překvapilo. Překvapilo to. Hubu to nezalepilo. Ty jsi čekala nějakou tu silnou černou káru. No, takový ten brutál. Ale já jsem dneska ráno jsem se naštvala a řekla jsem si tak a dost. Takhle ne. No. Takhle ne. Takže no, vystudoval jsem vlastně hotelovou školu v Mariánkách. Za co jsem hrozně vděčný, protože se mi to prolíná s uměním jako uměleckým. A tady vlastně vyšší odbornou školu hereckou a měli jsme spoustu skvělých pedagogů. Jako opravdu výborných. Já bych je jmenoval, ale určitě bych na někoho zapomněl. Ale třeba pan Majlich, toho jsem zmiňoval, ten je tady ze Žižkova, byl. No vydá. No, to tak byl, Žižkova. To byl, měl jsem to a štěstí. Jakže se přesně? Karel Weinlich, legenda, rozhlasová legenda. Všichni. A žije? Ne, umřel už. Bylo mu 90, přesně 90. On třeba přišel, to řeknu jako historku, první hodina práce s mikrofonem, jo. To já jsem s ním zažil minimum, ale muselo to být neuvěřitelné. První hodina, on seděl, už to byl dědeček takový v letech, ale jako plný elánu. On byl třeba, řeknu jenom, on byl v klubu, nebo jsem možná čestným členem klubu Přátel Šlapek, jo. Aha, cyklisti. My tady máme klub Přátel Žižkova. No, tak tohle. Možná, ano, ale Šlapky byly ty cyklisti. ne, ty vaše Žižkováci. Tak teď jsem unaštval všechny Žižkováky, už jsem asi nebudu smět. tak to skončíme, ten díl nebude. Ne, pan Vajnek třeba seděl a říkal, přátelé, kdybych mluvil o něčem a najednou mluvil úplně o něčem jiném, tak mi to omluvte, už mám věk. A kdybych vám neodpovídal, což je základ, tak přijďte, kopněte mě
úplně do holeně, buď jsem mrtvej, nebo spím, že jo. A to je, prostě takhle on to bral, ten život s humorem. Skvělý člověk, opravdu skvělý člověk. No a musím říct, že když se křtila Jedlová samota, to zmíním, tento projekt srdcovej, tak byl v nemocnici, protože už měl problémy zdravotní a byl křest, zval jsem ho včetně mého pana režiséra, co mi měl jako pan Jiří Freihard, tak to je legenda zase divadelní, jo. Tak jsem je oba pozval, pan Freihard přišel a pan Weinlich prej asi, že je v nemocnici. No a co se nestalo, pan Weinlich dorazil, on si kvůli tomu nechal napsat jednodenní revers. To jo. Přijel, a aby mě podpořil a i vlastně nás, co jsme tam byli, ta parta vlastně, nebo ta skupinka lidí, co to, že nevytvářel jsem to jenom sám, je to vlastně audio story. Paní Jindřiška Nováková režie, Dan Tuma, který dělal hudbu. Krimi bestseller. My budeme o to soutěžit. Jo. Jo, tak budeme to soutěžit, no. No? Jo, no. Jo, ty jsi to sám řekl, teď děláš, ty jak jsi herec, viď, tak tady na mě hraješ, ale řekl to, jako opravdu. Tak jo, no. Už se mu do toho nechce. Už se mu nějak. No to nevím, tak dořekneme asi až na konci, ne? Tak, překvapení. Ano, je to překvapení. To se to. A o co vlastně budeme soutěžit, jo? O Vokáru. My budeme na Káry. Ne, o tohle se budeme soutěžit přece. Tohle, jo, tak jo. Ty už to nechceš vydat, veď? Jako? No, co, už je to vydat, ale jo. No, jako vydat z ruky. No, vidíš, no, nechci, no. Nechci. Ale pojďme se teda bavit o tom, že ti teď vyjde kniha. No, stala se mi úraz, natržená achilovka, že 7 měsíců žádná sranda. A že doporučuji dávat si pozor na své zdraví, ale všechno zlý je k něčemu dobrý. A během toho zranění, který trvalo... To už je moc mouder. To je moc mouder. Nikdy se nevzdávat a takzvaně nepodělat se z toho, co se zrovna stalo. I když to vypadá, že to je prostě špatně, tak je to nakonec dobře, protože se dá v tom najít spousta pozitiv. A jedno z pozitiv bylo, že jsem si kromě toho uspořádal život a prostě povedlo se. Tak jsem se konečně dostal zase k psaní, k autorské tvorbě, kdy jsem měl... Už jsem to plánoval, fakt asi skoro, já to plánoval tu knížku 6 let, jo, rešerše jsem si dělal, byl jsem v archivu, měl jsem v ruce historické 100 let, za pár let to bude 100 let. To mi děláš radost, já to již učím tvůrčí psaní a oni vlastně tím žáci vy na to kašlou, na to, ne, jsou mi chtějí napsat knihu za měsíc. Takhle, já ji napsal za měsíc, ale ta příprava. No a oni se ani nechtějí připravovat. To je pak, jsme říkali na škole, kdo je připraven, není překvapen. No. To je pravda, 6 let přípravy. No, nápad, rešerše a tohle je byla to, co jsem jako, co by mělo být, tak to je jako historická kriminálka, když to řeknu takhle, která se skutečně stala, což je vlastně i tohle, že to je trošku podobný, ale ono se a není to tohle, stalo se to podobným, skoro v podobných letech, o pár let později, ale ten způsob, nebo to, co se stalo, to, co, o čem jsem psal, je to, vlastně se to týká i jakoby trošku mé domoviny, protože pocházím z Mariánských Lázní, takže to je tak. A to teď mají jako čtenáři rádi, když je to nějaký takovýhle jako... No, tak to je, to nechte překvapit, no. To já se nechám překvapit, já si tu knihu koupím. To si hodná, děkuji. Já ti pak podepíšu. Už máš jednoho. Už mám jedno, to je super, mám jednoho čtenáře. Tady ještě kameraman. Kameraman Davida, pán. Davide je druhej a maminka. Rodič, to jsou největší podporovatelé. No, a je to, no, hele. A je to. to musím zmínit, že u té Jedlovky, kdy vlastně taky příprava byla, já jsem na to narazil úplně náhodou a zaujalo mě to téma, co, jak se to stalo, ale zjistil jsem, že vyšla v Čechách knížka, která úplně zapadla, a tak jsem říkal, to je úplná, jak jsem to četl, mě to tak vtáhlo, říkám, já jsem to úplně jakoby viděl, že říkám to úplně, nebo viděl, slyšel jsem ty obrazy, jak by to mělo být. Slyšel si obrazy, to je zajímavé. Ano, jak jsem to četl, tak jsem, už mi naskakovalo, jak by to bylo udělané, že tam vypovídá, tam nás je 19 herců a aby se to odlišilo, takže vlastně tam je část, kdy to vypráví někdo, jako vypravěč, a pak tam jsou svědci. A tak, abych to oddělal, tak jsem třeba slyšel, že to je jakoby, aby ten člověk, ten posluchač byl vtažený do děje.
tak jsem vymyslel způsob, že jsem napsal, že by tam mělo být klapání psacího stroje. Mm-hmm. Jakože to vypovídá na polici. Mm-hmm. A že vlastně čtenář, posluchač je jakoby ve pozici detektiva. Mm-hmm. To je náročný teda vymyslet takhle jako rozhlasovou hru. No, je to těžký, no. Že musíš to slyšet. Jakoby... Nemůžeš pomoct tím obrazem. Filmy jsou obrazy. Rozhlasové hry nebo i audioknížky jako čtené by měly vidět ušima. Mm-hmm. To říkal taky pan Lajnek. Mm-hmm. No, tak to bylo hodně zajímavý. A povedlo se to, zaplať pánbů. Mm-hmm. A dostalo to vlastně 2-3 ocení svým způsobem. Mm-hmm. Bez spolupráce, jako nebejt vlastně celého týmu. Jo. A nebyli jsme, nepočítám těch 19 herců, ale počítám jakoby i paní režisérka Jindřiška Nováková, Dan Tuma, který dělal jako hudbu a zvuky, což tomu dotvářelo úplně neuvěřitelně. Já když jsem to pak slyšel, tak jsem z toho byl sám překvapený, ale že vlastně to vyšlo tak, jak jsem si to i představoval. To je zajímavé, protože já si myslím, že většina lidí si myslí, že prostě někdo přečte knihu a pak se to nějak jako nahraje do systému, což to takhle není. Že? Není. To pak je znát. Teď si vem Nabarvený ptáče, Václav Marhou, 11 let na tom strávil, na tom projektu, než to natočil. Jo, takže to je přesně ta příprava, že prostě musíš přemýšlet tohle, psát, vidět, hrát si s tím a tohleto. A to samé je u toho psaní. Což jako... Ale moc jako audioknih takhle není, ne? Že by se tam jako... Dramatizace? No. Dramatizace, oni to jakoby staví, jakoby, že to se rozdělilo, jako to, on, jako, že to je ohromný boom, ale ono už je to dlouho, jo. Jako co rozhlasové hry, to československý rozhlas, že jo, Suprafon byl a vlastně Audiostory byla první soukromá vydavatelská firma, která funguje doteď už těch 30 let a ta už dělala čtené knížky a byly i ty dramatizace, ale dramatizace hlavně dělal Český rozhlas, to jsou opravdu jako perly, že jo, to jsou dneska opravdu, to už jsou takové věci, že už dneska vášnivý posluchač, jsou tam fakt jako, že už ty dávno už herci, co nežijou, a jako zajímavý jako projekty, co se tam dělali. A oni dneska jako by říkají, ano, že jsou ty dva tábory. Jeden je, že prostě čtená knížka musí být čtená. Ale někomu to vadí a má radši tu dramatizaci. Ale ty, co mají radši ty čtené knížky, říkají, ale to je úprava, to je to tam, takhle to v té knížce není. A říkám, ale to samý je film a kniha, že jo. Taky se to musí předělat, nejde to jako. A nebo na divadlo se taky musí dělat jinak, že jo. Ale než budeme soutěžit, tak se ti chci zeptat, kde ti diváci můžou třeba v létě vidět? V létě máme teďka, musím zmínit mého kolegu, kamaráda, což je herec, profi drezér, drezíruje koně, Filip Minařík a malíř taky. A máme vlastně, spolupracujeme už několik let, on vlastně napsal hru o Voskovcovi, Sníh svobody Voskovce Werycha, kterou budeme teďka oprašovat na podzim. Potom to ještě nevíme, řešíme prostory. To dám jako včas vědět. A kde? Kde to bude, to zjistíme. Já už se opakuju, ale já myslím, ne, kde to bude. Kde se to bude hrát, ale kde to dáte vědět, tak. Včas. Dáme to vědět včas. Ne, já myslím. Kde jako na Facebooku, na jakém Facebooku, nebo tak? Dáme to na sociálních sítích, Facebook a tak dál. A máš nějaký stránky? Mám stránky, na Facebook přímo Lukáš Křišťan, mě tam najdou. Už jsem se zařídil Instagram, ježišmarja. Výborně, na starý super, kolena. Super, na starý kolena, to je. No a tak jenom se chtěl... Lukáš je mladý. Děkuju. Starší člověk v mladém těle. Mladou duší, tak. V létě hrajeme, co jsme taky dělali, ten Filip, to je taky Filipův projekt, Filipa Minaříka, Vinnetou. Vinnetou, já teďka nevím, jestli ten Vinnetou v odkaz nebo Vinnetou žije, ale je to vlastně pokračování té klasické filmové trilogie. A to hrajeme 5. 6. srpna ve Strážovicích u Neveklova přímo na statku Filipa Minaříka, kde máme koně. A vlastně diváci sedí v přírodě. Tam je dole jízdárna a tam se to všechno odehrává. A je to vlastně volný pokračování té trilogie, ale aby nebyli diváci ochuzení z té co nejznámější pasáže z Vinnetou a jakoby jedničky, dvojky, trojky filmový, tak máme tam tyhle ty momenty, takový ty zbratření, souboj na Rio Pecos a tak dále. No a ještě si přeřeju polivčičku.
taky kromě té knížky, co jsem teďka napsal, co brzo doufám vyjde, tak jsem napsal i novou divadelní hru o jedné osobnosti. A tu bychom měli začít zkoušet na podzim. A když všechno dobře dopadne, v prosinci bude premiéra. Kde, to ještě nevím, ale na sítích to bude určitě napsáno. Super. Takže tak, no. Ale budeme soutěžit. Budeme soutěžit. Takže máš vymyšlenou otázku pro diváky. Ano, zmiňoval jsem, kolik herců hraje nebo mluví v Jedlové samotě. Mm-hmm. Říkal jsem to několikrát. Říkal jsi to. No. Já už to nevím. A dokonce to i jako, že to bylo, tam byl i v rozhlase, jsem dělal rozhovor v radiožurnálu, večerního z radiožurnálu. S paní Jindřiškou jsme tam byli, že to je oceněno 2018, že to bylo na jakoby netradiční dramatizace s tolika herci. Kolik nás tam je? Mm-hmm. Můžou vyhrát audioknihu. A nebo ještě nic taky. A nebo nic? A nebo tohle, nic. Tohle anebo, jo, to jo, tak já jim to ukážu. Jo, jak to ukáž? To ukážu. No, takže podepsané pozor, fotky, podepsané jako fotky. Ano. Jeden, druhý, tři, čtyři. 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 Tak. Když je rodina pětičlená, tak mají smůlu. Tak mají smůlu. Tak dostanou čtyři fotky. Smůlu nějak oskenovat. A to budeme losovat teďka? Teď ne. Ne? Teďka, jak to chceš teď losovat? No, vidíš, tak ne, tak to nebudem, ne, my to nebudeme teďka losovat, to se rozhodne Betty, kdy to bude losovat. My nebudeme losovat a že my oni nemáme, nám napíší odpovědi, že jo? No jo, to mě nenapadlo. Já myslím, že uvidím tady, jako tady na tom dvorečku, že budou lidi, jako my víme, my se hlásíme. Je to herec, takže tak. Já jsem jak gynekolog, já si práci domů netahám, jako jo. No to nezapomeň. To by se z toho člověk zbláznil. Dát ti dolejku. Dolej mi. Hele, no tak jo, já myslím, že to bylo povedený. Jo. Jo, se rozloučíme. Už jo. No tak víš co. Víš, jak to na internetu chodí, tam no, se nemůžeš jako není, vidět sám. Není, jak říkají Ostraváci. Nejseš na divadle. Tak říkají Ostraváci, budu něčas. Jo, to je přesně, to je mi to jasný. Není čas, jo. Zrychlá nádoba. Aha, a já musím mít nádobí. Jo, a moje máš myčku. Chyba. To ti ušetří čas. No jo. To nandáš, zapomeneš na to, pak říkají, nemám nádobí, ježiš, mám nádobí. A no jo, no. Tak jo. Ne, bylo to super, děkuju. Děkuju za pozvání. Máte to tu pěkný. Ty ochozy. Ta příroda. Neprší, je dobrý. Tak se rozluč. Tak jo, já zdravím všechny diváky. Takže říct posluchače, vidíš to. Takže všechny zdravím srdečně a držte se a sledujte na dvorečku. Sledujte náš YouTube kanál Videodeník Česka. Poznávejte spolu s námi krásy České republiky. S Videodeníkem Česka můžete sledovat i kulturní dění ve vašem okolí. Videodeník Česka vám dává tipy na výlety po celé České republice. Seznamte se se svéráznou pražskou čtvrtí v našem pořadu Vždycky Žižkov. Videodeník Česka vám přináší i reportáže ze všech koutů republiky. Videodeník Česka vám přináší nejrůznější sportovní zážitky. Dejte odběr tohoto kanálu a sledujte náš YouTube kanál Videodeník Česka.